Vrátě ty poslední tři týdny jsme se naučili řešit rovnice a měli jsme si vědět rady s rovnicemi, kde jsou třeba závorky, zbavit se jich roznásobením, potom to dořešit tím přeházením levá pravá strana, měli bychom se mě zbavovat zlomků a řešit rovnice, ve kterých se zlomky vyskytují. A dneska jako takový závěr tady toho našeho povídání o rovnici, bychom si ukázali, co se nám tam může stát, ne v průběhu toho řešení, protože když se na ty rovnice podíváte, je to všechno taková ta klasika, co jsme dělali, ale že vám tam může vylézt nějaký zvláštní výsledek. Výsledek, který si zkrátka nevíte rady, který je neobvyklý. To znamená, my si tady dneska v podstatě pouze vyřešíme tyhle ty čtyři rovnice a důležitý bude ne úplně ten závěr, nebo ten postup toho řešení, protože to by se měli umět, ale právě ten závěr. Rovnici uděláme zvlášť, nebudeme to dokecat, pustíme se do toho. U této rovnice, já to znamená fakt jako hodně rychle, protože bychom to měli umět, roznásobíme závorky, dostaneme 4x plus 12, rovná se 2x plus 20. Ty čísla neznáme, přeházíme ve smyslu pravá levá strana, pokud něco stěhujeme, měníme znamenka. Takže 12 se stěhuje, mění se, pak tam připíšeme plus 20. A dostáváme na levé straně 2x, na té pravé straně dostáváme 8. Rovnici dořešíme tím, že vydělíme dvěma a dostáváme, že x se rovná 4. Tohle je ten nejobvyklejší způsob, nebo nejobvyklejší výsledek, kterým se dostanete. Řešit rovnici znamená hledat takové číslo x, pro které se levá strana rovná pravé. A v drtivé většině případů to je něco takového. Vyjde vám tam nějaké číslo. X se rovná 4. Čtyřka je ten výsledek, to jsme tam našli, číslo 4, to je on, jo, proto to vyhovuje. Takže tohle to byla ukázka rovnice, která je naprosto obvyklá, včetně postupu až do toho výsledku. Pojďme na tuhle rovnici. Budeme ji řešit úplně stejným způsobem, roznásobíme 3x plus 12, rovná se 3x plus 15, přeházíme. Jak se nám tam vyjde, na té levé straně se nám tam stane to, že ty x se navzájem od sebe odečtou. 3x minus 3x, to už všechno známe zase z těch výrazů, rovná se vlastně 0 i. Když jsme to měli ve výrazech a my jsme nějaký x na druhou a tak dále, tak pokud se nám s nějakou tu neznámou, s nějakou tu plnost toho tohle, tak jsme tam ani nepsali, ona tam nebyla, ty x se prostě vyrušily navzájem. Vám tam nevyšlo jakoliv x, ale 0x. Jo, žádný x tam není. Co to je 0x? 0x je pořád 0. Prostě na té levé straně nezbylo vůbec nic. Můžeme to psát lépe, nebo to rovnou můžeme napsat tímhle tím způsobem. A vyšlo nám tady, že 0 rovná se 3. Všimni si jedné věci, to x tady v průběhu toho řešení té rovnice úplně vypadlo, ono tam prostě není. A vyšla tam tady na konci nějaká rovnost, která říká, a teď si ho prostě přečti a dopřemýšlí selským rozumem, co to vlastně tady napsáno, co to za blbost. 0 je 3. 0 rovná se 3. To je přece hovadina, tohleto se vám, tohleto neplatí nikdy, jo. To znamená, pokud se vám stane, a to je právě to, že se dostáváme k těm zvláštním výsledkům, že vám to x v průběhu toho řešení vypadne a vy se dostanete k nějaké takovéhle větě, tak ta rovnice od začátku prostě smysl nemá. Ta rovnice vám říká, tohle je pořád stejná rovnice, tím, že děláte správné úpravy, tak vlastně si pouze hrajete s tím samým zadáním. A to zadání vás říká, že 0 je 3, což neplatí nikdy. Tohle to žádný x nesvede. Abyste řekli, že když bude x 2, tak potom platí a je pravda, že 0 se rovná 3. No, neplatí, prostě to opravdu blbost. To znamená, v tomto případě ta rovnice nemá řešení. Pro ty, co o tom přemýšlí, tak je to tím, že vlastně to zadání přes všechny možné kroky, které uděláte, vede k naprosto nesmyslnému výsledku. X může být 4, proč ne? X je 4, jo? To je prostě běžná věc, když se řekneme x je 4, tady ta 4. Jo? 0 se 3 nikdy nerovná. To znamená, tato rovnice řešení nemá. Pojďme na tu třetí rovnici, kterou tu máme, roznásobíme 4x plus 4 rovná se 2x plus 10 plus 2x minus 6. Můžeme tu pravou stranu nějakým způsobem sečíst, upravit, takže levou zatím necháme být. A na té pravé máme 4x. 10 minus 6 je plus 4. Možná tušíte nějakou zradu zase. Přeházíme a na levé straně vyjde 4x minus 4x. A na té pravé se vyjde 4 minus 4. Nebudu se stane skoro to též, jako tady v tomto případě. Na levé straně je 0x, neboli 0. Žádný x tam nezůstal. Na té pravé straně vyšlo, že 4 ve 4 se rovná 0. Tak, zase je to hodně podivný, zase nám to asi spadá do té kategorie zvláštní výsledky. Ale je to trošku jiný případ, protože tady vám ta rovnice říká, že 0 je 0. Je to pravda? Je pravda, že 0 se rovná 0, že nic je nic. Prostě tohle to na rozdíl od tady toho platí. Tohle to pravda je. Opět to ale nezávisí na tom x. To x zase v průběhu toho řešení nám tady v tomhle kroku z té rovnice úplně odešlo a ta rovnice, ten výsledek na tom x vůbec není závislý.
To znamená, pokud se vám stane tohleto, znamená to trošku zvláštní věc, že ta rovnice řešení jsou všechna čísla. Tak, úplně všechny. Nechci se zkoušku, zrovna máme ty blbý zadání, to se mi úplně nechce, ale můžeme to zkusit. Zkusíme třeba jedničku, x rovná se 1. Můžeme tam dosadit, levá strana, když si uděláme zkoušku. 1 plus 1 jsou 2, 4 krát 2 je 8. Pravá strana. 1 plus 5 je 6, 2 krát 6 je 12, plus 2 krát 1, a pak je tam ještě minus 6. 12 plus 2 je 14, bez 6 je taky 8. To znamená, když se na to podíváte, vám s jedničkou vyšla zkouška. To znamená, jednička je řešení této rovnice. Pokud bychom zkusili nějaký jiný číslo, třeba dvojku, a udělali to též, tak levá strana. 2 plus 1 jsou 3, 4 krát 3 je 12. Vychází ta strana levá. Pravá strana. 2 plus 5 je 7, 2 krát 7 je 14, já to se tím napíšu, nebudu si to pamatovat, plus 2 krát 2, 2 krát 2 jsou 4, pak je tam ještě minus 6, koupit. 14 plus 4 je 18, bez 6 je 12. Jestli chceš, můžu si kdokoliv z vás od toho videa, jakýkoliv číslo si vzpomene, 1, 4, 5, 6, 10 a tak dále, to zkoušku si udělat a vyjdeme. To znamená, tady je fakt jako dost podstatný rozdíl mezi tímhletím, že v tomto případě je ta rovnice. Řešení jsou úplně všechny čísla, úplně všechno vyhovuje ty levé i pravé straně. Tady naopak to řešení není vůbec žádné. To jsou právě ty zvláštní případy. Jak je poznáte? Poznáte je tak, že vám tady prostě vypadne to x, to je na tomto divný. To x tam prostě není. Oni se vám tady někde v vyvinutý rovnice tímhle tím způsobem odečtou. To znamená, na té levé straně vám tam prostě vyjde nula. A na té pravé straně vám tam vyjde něco. Pokud vám tam vyjde nějaký jiný číslo než nula, no tak je to blbost a ta rovnice řešení nemá. Pokud vám ta nula vyjde na té pravé straně, tak naopak vám vychází, že nula se rovná nule, což je pravda. A tím pádem, bez ohledu na to, jak je x, tím řešením jsou opravdu všechna čísla. To jsou ty dva zvláštní případy, se kterými si můžete během řešení jakýkoliv rovnice, ať už má zlomky, závorky, ať už je úplně jednoduchá, řešení jakýkoliv rovnice se s tím prostě můžete setkat. Tak, my tu máme ještě rovnice číslo 4, takže tu si ukážeme teď. Roznásobíme 3x plus 6 rovná se x plus 6. Přeházíme. Co se stane tady? 2x rovná se minus 6 plus 6 rovná se 0. Vydělím 2, abych dostal to samotné x. A 0 děleno 2 je taky 0. A teď co s tímhletím výsledkem? To znamená, časem, jakmile se tady s těma rovnicima začnete setkávat a občas na ně narazíte, tak vám začne být podezřelá ta nula. Prostě nula tady znamená něco divného, ale pozor, je tady velký rozdíl. Tady vám vyšla, tady vlastně ty x-ka nejsou, tady vám vyšla ta nula místo těch x. Tohle to si přečti. No já se na to podívej a přečti se tady napsané. X rovná se nula. Tohle to není taková ta kategorie toho zvláštního výsledku. Tady vám vyšla 4, tady vám vychází 0, prostě číslo jako každý jiný. Někdy vám vyjde 1, někdy 5, někdy 4 devítiny, někdy vám vyjde minus 15 a někdy ti prostě vyjde jako řešení 0. 0 je tady tím řešením. Žádný jiný řešení ta rovnice nemá, to bychom vyzkoušet zkouškama, to se už pouštět nebudeme, ale neznamená to, že ta rovnice nemá řešení. Něco divného se totiž časem postupně stává, že jak jsou lidi zblblí tímhletím, že se prostě může stát něco divného. A vyhledáte tady ten výsledek a automaticky musíte seknout, rovnice nemá řešení, protože tady vidí tu nulu a ono to není pravda. V tomto případě tady to x zůstalo, to x tady je na té levé straně. Je tady x rovná se 0. Takže takovýto shrnutí této hodiny může se stát někdy při řešení rovnice, kdykoliv, že vám tam vyjde něco podivného. Nestavuje se to na tyhle případy, kdy vám prostě vyjde x rovná se číslo, jakýkoliv číslo, včetně 0. V okamžiku, kdy vám ale na levé straně se stane to, že ty x vypadnou tímto způsobem nebo jakýmkoliv jiným, tak pak můžu nastat dva případy. Buď vám ten poslední řádek, aby se prostě zkus přečíst, jestli to je nebo není pravda. 0 rovná se 3. To pravda není, takže ta rovnice nemá řešení. 0 rovná se 0, to pravda je, takže pak jsou řešení všechny čísla. Jo, takže tyhle dva způsoby, no tyhle dva výsledky se časem naučíme rozeznávat, budeme to narážet prostě v průběhu celý 8. 9. třídy, jak na ty rovnice narazíme. Občas tam se nějaká ta rovnice tím způsobem vyjde.